takže čau. Pro ten měsíc červen, konec května, začátek června jsem se rozhodl, že zkusím natočit video, kde prostřídám nějaký 3-4 místa. A dneska jsem na prvním místě, jsem tu po čtvrtý, byl jsem tu 3x vždycky na večer, vykoupat děti v 7 sednout, max do 10, zase zbaleno. Za tyhle 3 vycházky se mi povedl první den krásná jízda, tam nic, povolil mi obratlík. Po druhý mi přišel jeden cajn na pípanec a třetí den mi přišel kapr kolem 15 kg, což jsem si myslel, ale odešla mi váha. Takže já si spíš myslím, že měl těch 13,5. Takže tentokrát jsem bez váhy. Jsem tu po čtvrtý z toho důvodu, že jsem si chtěl taky vyzkoušet tohle místo jednou přes den a nejenom na večer. A uvidíme, jestli se něco povede. Každopádně už mám vytipovaný další místo, který bude úplně na jiném úseku, takže budu pendlovat mezi úsekama a tam strávím zase nějaký 3 večery. Doufám, že se mi to povede následující týden, že bych si tam pondělí, úterý šel prokrmit, což znamená vždycky těch 200 gramů, prostě fakt jako 2 hrstičky někam hodit nebo lehce nakobrovat, uvidím ještě, co si vyberu přesně. A zkusíme to tam zase takhle 3 večery po sobě, tak snad se něco povede, když ne, přesunu se zase na další úsek a uvidíme. Snad to bude mít úspěchy, zatím teď je 4. vycházka, teď začíná, je přes den, je 1 hodina, budu tu někdy do 5, fakt musím balit, takže fakt jako krátký 3 hodinovky a uvidíme, co se povede. Takže zatím držte palce a určitě si něco řekneme pak na těch dalších místech, zatím se mějte. Doma jsem si připravil 2 návazce, jsem si na to dal i koule, takže jedna půjde na ovoce a druhý půjde na žlutou plovku. Hezky voní, ještě to vymácháme v esenci, takže jdem připravit pro ty, hodí to tam a hurá na ně. Pojďme se ještě podívat na toho kapříka z toho prvního místa, který byl fakt povedený. Si myslím, že teda váha 13,5 kg, ale nenápadný padáček. Koukám na to, vidím, že na vlastně má spoustu bordelů, už jsem to tam měl asi 2 hodiny, byl jsem lehce před balením, takže jsem to zvednul, nevěděl jsem, jestli mi to nevzal ten bordel, když jsem to začal přitahovat, tak jsem cítil, že tam něco je, myslel jsem si, že to je zase cej nebo nějaký tlouž, protože vůbec žádný efekt a už jsem byl zhruba 10 metrů od břehu, začal neskutečný souboj, trvalo mi to asi 15 minut dostat ven. Krásný souboj, nemohl jsem ho nějak moc povolit, protože tady kousek ode mě jsou popadaný stromy ve vodě, takže jsem nechtěl, aby do nich zajel. Takže jsem udržel, co jsem mohl, pak jsem mu vždycky kousek dál, ať si vezme, pak jsem se zase přitáhnul a pěkný souboj. Pojďme se teď na něj podívat, jak vypadal. Takže moje snažení přineslo konečně nějaký ovoce a máme tu krásného kapra. 15 kilo. Hezký šupík, zdravý. Nedal mi to zadarmo. Hezký souboj. Takovýhle hezký kapřík. Tak se odfotíme a pojď dál do světa. Tak v tuhle chvíli mám chvilku času. Tak si připravím olověnku. A používám od Foxe Camo Lead Core. Tak se vezmeme metr olověnky cca. Je to olověnka s olověným jádrem. Dáme kus toho jádra. Zhruba 12 cm. To zpátky. Užívám tady tu jehlu od Mikbikes, ještě jsem si nekoupil jinou. Víceméně teď do té olověnky, do jejího středu. Dáme tu jehlu, aby jsme byli někde v půlce, aby nám vzniklo hezký očko.
Vytáhneme ji ven. Zahákneme zbytek. Přehodíme ten překlepeč a teď toto trošku pod tlakem, jestli to vleze dovnitř. Tak teď mi to vyjelo. To je moc velký oko. Drží to. Tohle oko na to já budu dávat motat kmenový vlasec. Uděláme si druhou stranu. To bude totožný. Dáme jádro. Tak. Foukám to dovnitř, se nám to povede. Práce s tím trošku se. Tak druhou na půlku. Vlíknem. Máme klasický obratlík. Ty olověnky. No. A tady zase stejným způsobem ten konec. Přehodíme zpětný hrot. A vlíkneme pomalu. Tady kousek zastřihneme a zatáhneme hezky dovnitř. Tak mám připravenou koncovou polovinku, zhruba metr. Nic na tom není. Tak uklidíme věci a tak to. Olověnka připravená, jednoduchá záležitost. Samozřejmě vyplatí mít nějaký pořadač na ně. Už mám připravenou ještě ze starý na čodryk, taky občas používám, předpokládám, že na tom jednom místě, na který půjdu, tak ho používat budu, protože tam vím, že nefungoval. Tak. No, mám tady krásný 3 montáže připravený. Není nic víc. Tak čau. Sedím opět u vody. Bohužel měl jsem vyhraněný 2 dny na to. K vodě jsem se dostal jenom na jeden. Jelikož místo, který jsem si našel a fakt jako solidně zakrmil, tak včera, když jsem sem přijel, tak na něm seděl tady nějaký místní dobrodec. Bohužel mi potvrdil, když jsem se s ním bavil, byl takový pokorný pán, tak že tady vytáhl nějakou 88 kapra a pak mu to nějaký větší uříznul. Tak, co jsem se s ním bavil, tak že následující den sem nejde, takže tady sedím opět já. Chytal trošku jinde, než jsem chtěl já. Tak uvidíme, jestli se něco stane, mám před sebou nějaký třeba půl hodiny ještě. Nicméně, taktika je jasná. Jeden prut, který jsem krmil předevčírem a i včera večer jsem si sem zajel trošku zakrmit, tak chytám v tom krmáku. A druhý prut budu s PVAčkem zkoušet. To v tom krmáku, tak tam mám žlutou plovku zalitou ananasovou esencí, taková klasika. A na druhý prut jsem dal pro mě docela letos úspěšnou nástrahu, a to rychlý ovoce. Že by to tady mohlo relativně dobře fungovat. Leží to tam zhruba půl hodiny.
Na vodě se občas něco ukáže, ale zatím to není žádná velká hitparáda. Tak když se něco povede, tak si řekneme, jak a co. A to tam nejspíš půjdu ještě trošku prokrmit, teď kránu a snad se něco povede. Tak držte palce a děkuji, že mě sledujete, eventuálně dejte odběr nebo nějaký koment, co byste ještě chtěli vidět a se pokusím vám to ukázat. Takže jenom to trošku provnadit. Mám tady kyblík omotaný foxáckou kamopáskou. Uvidíme, co ta páska vydrží. Mám to nějaký sladký koulí a trošku masovek. Nechám si to ještě i na odpoledne, protože nejspíš pak večer změním místo. Jinak na zákrm ještě používám tuhle jednodílnou tyč od Foxe Horizon X a foxáckou lopatičku. Tato tyč je dost pevná, dala by se použít i podběráková a musím říct, že hodně dobře se mi s ní hází. Je několik lopatek, lopatka na partikl, která je, to je zrovna tato, protože má v sobě díry a pak je lopatka přímo na koule, ta v sobě díry nemá a je trošku delší, aby se ty koule dál švihaly. Vlaky na laby. Takže jen tam hodit dvě lopatky, až mi zbyde pár koulí a uvidíme, jestli to něco udělá. Takže přišla první šupina, krásná jízda, absolutně to nechápu, se špatně zapíchlou vidličku, vzal mi prut skoro do vody a je nadspané, ještě je nevytřený mlíčák, se na něj pojďme podívat. Váhou 11 kg. Pojď kámo. Takovýhle krásný naslaný kapřík. Fakt hezký, široký. Tak se odfotíme a padá. Takže přišel teď ten hezký kapr, 11-kilovej. A hezky to rozjel na rychlý ovoce. Vůbec ne z toho krmáku, ale prostě z toho random místa. Takže nezbývá mi nic jiného, než to tam znova nahodit. Byl nacpanej, byl fakt jako nacpanej. Hezký. Takže tak vidíte, mám tu takový poloviční autofishing. Úplně se mi klepou ruce, ale nesmím otálet, musím to tam hned hodit. Sám se divím, že to nepřišlo z toho krmáku. Chvilku jsem mi čekal, že bude trošku větší. Ale vůbec nevadí. Jsem za něj rád. Strašnou radost, fakt strašnou radost. Nebudu tam teď dávat ani PVAčko. Jelikož tam předtím hodil dvě lopatky koulí plus minus na to místo, takže nemá cenu, že tam ty ryby jsou, to rychlé ovoce prostě, to se rozpustí strašně rychle a strašně rychle funguje. Tak jo, já to tam jdu hodit, to vám ukazovat nebudu a ať se daří. Tak, zhruba po hodině a půl jsem se šel podívat, protože to tady mlátilo u břehu, tak jsem se šel podívat, co
se tam mlátí a ten samý okamžik přišla další neskutečná jízda a je z toho zase 11 kilo, krásný kapr, krásný, neskutečný. Takovýhle lisec hezky, fakt krásný. Tak si ho zase odfotíme a bude. Super, mám radost. Povedená vycházka. Tak. Po ranní úspěšné vycházce jsem vyrazil domů. Doma jsem si dal krásný obídek. Strávil několik hezkých chvil ze psem. Šel jsem ho vyvenčit a když jsem ho venčil, tak přišla brutální průtrž. A ta brutální průtrž mě prostě nenechala klidným. A řekl jsem si, že musím ještě teď k večeru na nějaký 2-3 hodinky vyrazit. Takže teď je nějakých 5. A já v tenhle okamžik 100% vím, že si chci ještě zachytat. Takže si to připravíme. Jsem na stejném úseku, ale lehce na jiném místě. Dáme kurty. Jeden. Výhoda, že mám zapsáno ještě z rána. Tak. Háček furt stejnej. Šestka, white gape na Dčko. No. A myslím si, že to bude šrumec. Myslím si, že to jetfish, speciál Amur. Na zákrm. Každopádně chytat zase budu na svoji již několikrát zmiňovanou klasiku. A hodím tam jeden na rychlý ovoce. Protože ta koule prostě po vhození do vody asi během půl hodiny začíná. Teď jak je teplejší voda, tak během půl hodiny začíná úplně famózně fungovat. Takže naházel jsem tam tady to jako krmný, protože to je krmný, ta nejlevnější řada. Až holče bude dělat krmáky, tak doufám, že bude dělat ovocný krmáky. Takže jestli mě slyšíš, Helčo, jestli mě sleduješ, tak poprosím ovocný krmáky. Protože tady ta směs prostě letos funguje skutečně. Tak. Olovničku, to chci, olovničku. Dvě tady na vrchu, jestli nespadly. To chuja. Tak, krásně, 110 pro jistotu. Tak, máme připravený prut. A jdeme švihnout k tomu zákrmu. A ale to bude mít efekt, jestli to nebude mít, co to děláš, to nebude mít efekt, tak budu naštvaný, mám tu nějaký keř. Já vím, že ten keř potřebuju přehodit, abych byl u břehu, takže jdem na to, jdeme takhle přehazovat keř. No, myslím si, že jsem dál, než jsem chtěl od toho břehu. No,
necháme to tam. Popotáhneme, co jsme měkký. Důležitý být měkkým. Ne bejt s někým, ale bejt v někým. Respektive bez šutru. Tak. Stražíme tady první. A takhle je to cinka. No. To je první prout, ten si připravuje druhý a on doufá, že to pípne. Tak v tuhle chvíli to bych nebyl já, aby se mi něco nestalo. Takže v okamžiku, kdy jsem to tak dokonale hodil přes ten keř, tak tady projela zlověstná větev a úplně mi to celý vzala. No, takže jsem to hodil znovu přes ten keř. A tentokrát musím říct, že jsem to hodil přesně tak, jak jsem chtěl už i poprvý. A když mi přijde záběr, tak nesmím sekat. Protože ten vlasec jde pod tím keřem, který čumí do vody, nesmím sekat a rybu budu muset tahat spodem. Což je můj bez tak jako oblíbený způsob na tady těch částech labe a na tady těch ramenech. A jak to taháte vy nejraději. Takže v tuhle chvíli je asi 4 hodiny odpoledne. Já jsem vyrazil na další 3,5-4 hoďky v vodě. Na místo, kde jsem předtím chytil kránu ty dva kapry. Aktivita ryb je minimální, avšak jak je průzračná voda, tak jsem si všimnul, že tam, odkud jsem chytil ty dva kapry, tak je hromada trav. Takže jsem to k těm travám nahodil znova, tentokrát to nebylo naslepo. Ale prostě jsem to tam švyknul bez žádného zákrmu, prostě jenom koule rychlého ovoce a druhý prut jsem hodil tam, co jsem krmil předtím. Je vidět, že tady na tom místě asi přes víkend někdo byl, protože je, vypadá prostě úplně jinak. Takže jsem se na to zvedal, jestli se něco ukáže. Já doufám, že jo, protože jsem si postavil trošku jinak. Lépe zapíchnul vidličky a teď budeme chvilku jenom čekat. Pozorovat vodu, jestli se někde něco neukáže a snad se ozvu zase s rybou. Uvidíme, je to můj druhý flek. Jsem na to vůbec zvědavý, jestli se dostanu na ten třetí flek, protože už mám před sebou jenom týden, i když je nějakýho 12. června, jelikož příští týden v pátek už jedem na chatu, z chaty hned jedu s malou na tábor s chlapama a po táboře letím do Bulharsko, takže se mi to trošku zkrátilo tenhle měsíc, takže uvidíme, jestli příští týden se aspoň jednou dostanu na to místo, respektive třeba v sobotu ráno bych se mohl ještě dostat na to třetí místo a snad to přinese ovoce. Celkem je tady to moje, když nepočítám tam tu večerní, která byla bez záběru, protože naproti mě si sednul nějaký týpek, který to švihal prostě až ke mně, nesmysl. Nějaký starý pán, tak je teď to byla moje šestá vycházka. Já se za 6 krátkých vycházek jsem udělal zatím 3 ryby, což já hodnotím celkem kladně. Pro mě to není o té velikosti ryb, ale o té kráse toho souboje, což se taky povedlo, tak uvidíme, kam to povede ještě dál. Takže držte palce, moc vám děkuju za přízeň a snad s rybou a snad s nějakým typem. Dejte vědět, co byste chtěli vidět. Zatím. V tuhle chvíli jsem tu nějakých 20 minut. Sledoval jsem před sebou vodu. Celých 10 minut. A přede mnou, na druhé straně tůni, se ukazoval strašně moc bublin. Tak jsem to tam nahodil. Tak jsem si, že to zkusím. No, po 10 minutách, co to tam bylo, přišla krásná jízda. Když jsem zvednul prut, cítil jsem rybu asi, nevím, 5 vteřin a pak se vypla, byl jsem pak zaseklej. Vyprostil jsem tady tam strašně moc trav a ty ryby tam najíždějí se krmit. Takže jsem to tam teď švihnul znova a uvidíme. Tam na žlutou plovku, doufám, že to leží na těch travách, ty ryby tam jsou. Teď jsem to tam hodil
víceméně po třetí. A jsem zvědavý, jestli to něco udělá nebo ne. Jako mazec. Nějakých 28 stupňů, ale dobrý, jsem zvědavý, jestli se to rozjede znova a jestli to přijde, tak to mohla být pěkná ryba nebo amur. Tak držte palce. Takže ahoj, je středa. Přená se brutální bouřka. Tak já jsem mokrý, to znamená, že za mě leje, protože místo toho, aby se ten vzduch trošku uklidnil, tak je neskutečný dušák. Nahodil jsem právě na svém třetím místě a tentokrát jsem tu byl včera si předkrmit. Hledal jsem kam jít, objížděl jsem asi 10 míst v předchozím týdnu. Tam bohužel prostě všechny místa buď jsou zaniklý, jsou totálně zarostlý a na ty 3 hodiny tam něco vysekávat se mi nechtělo. To kdybych tam měl na díl. A teď jsem tam teda nahodil. Nahodil jsem jeden prut kousek od břehu na rychlý ovoce a druhý zhruba 30 metrů od břehu, tam kam mi dovolil prak na zákrm. A pro dnešek jsem zvolil teda tvrdou kouli kukuřice a odlehčil jsem jí korkem. Způsobem, jakým jsem to udělal, je úplně jednoduchý. Pořídil jsem si takovou pomůcku na to a tou pomůckou je tady ten foxácký vrták a součástí balení tady toho vrtáku jsou i tyhle korky, které se tam akorát hodí. Takže aplikace je celkem jednoduchá, je to další takový typ, když si chceme udělat odlehčenou nástrahu. Vezmeme kouli, a tu mám konkrétně 24, vezmeme vrták, zapíchneme a vrtáme si tam díru takovou, jakou potřebujeme. Tak, kamže kudy tu díru máme vyvrtanou. Tak si odměříme hloubku. Podle toho si uštípneme nebo uřízneme, nůžkujeme ten korek. Tak. A patřičný korek strčíme do té díry. Krásně to tam drží. Jestli to bude vidět. A v tenhle okamžik mám nadlehčenou, tvrzenou kouli. Takže sám jsem zvědavý, co to udělá. Je to další takový tip. A buď je to tohle konec mýho videjka. Děkuji, že jste to dokoukali až sem. Děkuji, že mě sledujete. Eventuálně tady jdete odběr. Napište mi, co bych mohl zlepšit. Eventuálně, co byste chtěli vidět. A pokud se něco objeví, tak se ještě ukážeme. Zatím se mějte, jste hezky a někdy úvody, ať se daří, ať to lítá. Čau.